Dítě, a dívej, co tu ještě má. Ježišmarja, ale nějaký parník za oceánský. Ne, to upočka. Vysočka. A vypadá to jak parník. Ono to není bude chtít. Vypadá nám to sem, všechno někam. Dívej. Mě říkají, že nedostanu. No, nebo může takhle jeden. Nebo každý na jedné straně. Budeš tam dělat hačí. Pojď. No, že než tam dám jindru, měkká je sleze. Houpy. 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 Takhle vás zatočím. Tak. Houpy. Houpy.